V posledních několika letech se do České republiky opět vrací tradice lampionových průvodů. Ty byly dříve jedním ze symbolů totality, nyní se ovšem vrací do módy, zbaveny ideologií. Již 7. rokem můžete v Bulharech potkat početné procesí s rozsvícenými lampiony. Slavnost světla je zde věnována hlavně dětem. Dnešní akce je lampionový průvod, pořádá ho Svaz žen, který tady v obci má dlouholetou tradici. Máme 80 členek a tato akce naše je velmi úspěšná, protože vytáhneme všechny lidi s dětma z domu a všichni se na to moc těší. Už je to asi 7. ročník tady toho lampionového průvodu a každým rokem máme stále více a více tady těch našich účastníků s těma dětma, takže jsme tomu rádi, že prostě přicházejí a tento lampionový průvod je tak oblíben. Na místo srazu dorazil před 6. hodinou úctyhodný počet jak místních, tak přespolních. Vyzbrojení papírovými lampiony čekali, až se rozezní rozhlas a za zvuku populárních písniček pro děti se vydali napříč smívající se obcí. Dnešní program byl vlastně ten průvod tou obcí, což je asi zhruba 1,5 kilometru, co jsme prošli. Potom dětem tady podáváme čaj, potom jsou to špekáčky, které si každý může opéct. Pak to bude následovat ještě ohňostroj na takový závěr. Neděláme to jako ženy jenom my sami, ale jsou nám nápomocní i hasiči, kteří nám pomáhají při bezpečnosti na silnici, vůbec jako celý ten průvod, aby byl bezpečný. Ta myšlenka vznikla tím, že teda jedna naše členka řekla, že by bylo hezký jako vrátit se k tradici lampionových průvodů a děti, říkám, to uvítali i s těma rodičema a vůbec ta veřejnost si zaspomínala na své mládí. My starší a ti mladí do toho vnikli, že teda s oblibou chodí a jak vidíte vy tady dnes, je nás tady plno z celé obce. Vytáhli jsme všechny z domů, jak se říká, i z okolí, protože okolní vesnice málo kdo dělá tady ty lampionové průvody. Cílovým stanovištěm průvodu byl prostor za kulturním domem, kde už na děti čekal táborák a připravené špekáčky a pro jejich rodiče zase svařák na zahřátí. Holky, co se vám tady nejvíc líbilo dneska? Průvod. No a opekání špekáčku a dostávali jsme aj svítící náramky, tak to se nám líbilo. A jako celkově, jako všechno. Mně se tady nejvíc líbilo lampiony. Chodíš pravidelně na ten průvod? Jo. A půjdeš příště zase? Jo. Líbily nejvíc lampiony. A co tady ještě dneska budeš dělat? Já si tady budu hrát s dětskem a budu hrát na nějaké klauny. Líbí ten průvod a to opíkání špekáčku. Mně se tady asi dneska nejvíc líbily lampiony a opékání špekáčku. A chodíš pravidelně na ten průvod? Ano. A příště půjdeš zase? Jo. Nejvíc si bylo, že jsme mohli že jsme si mohli projít Bulhary s lampionama. Svaz žen pořádá v Bulharech během roku hned několik společenských událostí určených k pobavení zdejších obyvatel. Napomáháme tady k tomu, aby jsme byli všichni tak jako seskupení a drželi při sobě a ty děti měly na co jednou vzpomínat, co pro ně ty babičky a ženy udělali v té obci. Další akce, co bude, tak bude Mikulášská besídka. To bude zase v kulturním domě, tam většinou připravujeme buď nějaký divadlo nebo diskotéku pro děti a potom teda přijde samozřejmě čert a Mikuláš, kde jim rozdá zase ty balíčky, které jim připravíme. Letošní rok zakončíme tou mikulášskou besídkou. Pořadatelky se velmi těší ze vzrůstající návštěvnosti a každý rok tak připravují zase o něco více špekáčků. Na spokojených výrazech malých účastníků pochodu bylo vidno, že si užili jak podvečer v průvodu, tak doprovodný program, kde mohli pozorovat také lampiony štěstí. A i když byl vyvrcholením večera ohňostroj, zábava spolu s ním neustala a pokračovala ještě dlouho poté.